Tyto dvě učitelky se v březnu rovněž zúčastnili sokolského semináře v Olomouci, který měl název Říkejme si s pohybem. Zde poprvé se seznámili se sletovou skladbou Mravenci. Tuto skladbu budou předvádět příští rok v Praze, protože se jako jediný z Moravskoslezského kraje zúčastní v pražském Edenu 17. všesokolského sletu, těch i bylo tam i nejmenší naší předškolátka cvičit. Takže teď se utište, zpozorněte, abyste neusnuli po obědě, protože teď bude pyžamová party. Je tato skladba inspirována písničkami z hudebního filmu v Peříně. A než se roztančí, tak moc poprosím o pozornost. Poprosím, aby vstala naše Pavla Petrželová, otočila se k publiku a my všichni zatleskáme. A z toho se předikujeme. Hodně radosti z nadcházejících událostí a doufáme, že se brzy k nám zase vrátíš. Takže Pavli, děkujeme a cvičíme pyžamovou party. My bychom chtěli znát, promiňte paní, jméno té dívky, je to píšen, zdá se někomu, ten je hezpaní, jen proto může jít sála ten. Jsem, la la la, la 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 la, jsem, la la la, la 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 la, jsem něčí živý sen, nevím komu se zdám. Možná patřím sem, a možná vám, něčí živý jsem, ten musel za to stát, i když už začal den, to přestávám se zdát. Jsem sem, la la la, la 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 la, jsem, la la la, la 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 la. Když to vědět nezdá, zdá bude počít stát, co se
tak bohužení poklad pro naše nejmenší představní děti a jejich učitelky. A jsem ráda, že i ostatní